Ahoj, děti, strana 16 je zakončena čtvrtým cvičením. Pojďme si přečíst společně zadání. Počítej a doplň tabulku. To si nechám vysvětlit tady v té animaci. Tak, prosím, co se mi objevilo? Nějaká tabulka, sčítanec 30, sčítanec 10, součet otazník. Hm, zatím tomu moc nerozumím. Tak, potřebuji další vysvětlení. 30, co? Sčítanec. Aha, že by se první číslo u sčítání nazývalo sčítanec. A druhé číslo v příkladu také sčítanec. A součet, jo, rovná se součet. Takže výsledek, Výsledné číslo se nazývá součet. Sčítanec plus sčítanec rovná se součet, takže první sčítanec 30, druhý 10 a součet rovná se 40. Už to začínám chápat. A děkuji, že mi je nabídnut ještě jeden příklad. Takže první sčítanec je 20. K tomu budu přidávat druhého sčítance, v tomto případě je to opět 20. A my se ptáme, jaký je součet čísel dvou sčítanců 20 a 20. Aha, výsledkem, čili součtem, je číslo 40. Už tomu začínám rozumět. Takže já si myslím, že se můžete směle pustit do vyplňování téhleté tabulky. Ono je to vlastně takové písemné sčítání. Sčítanec, sčítanec a dolů napíšete jejich součet. Sčítanec, sčítanec a sem součet těchto dvou čísel. Rozumíte? Přerušte video, nebojte, za chvíli si řešení ukážeme. Hotovo, to bylo rychle. Takže v úvodní ukázce jsme si ukazovali 30, první sčítanec, druhý sčítanec 10. Možná, že jste to počítali jako písemné sčítání. 0 plus 0 rovná se 0, 1 plus 3 rovná se 4. Tak sem jste doplnili 40. Tak, první sčítanec 20, druhý 20. Jaký je jejich součet? Co tam máte? 40, to jsme také dělali společně. Součet čísel 40 a 30. Jaké je to číslo? 70. Jaký je součet čísel 70 a 10? 80. No a součet čísel 80 a 20 je? 100. Podíváme se na řešení. tak jde. Výborně, máme to správně. A mě teďka napadá hádanka. Myslím si čísla 50 a 30. Jaký je jejich součet? Kdo říká 80, máte pravdu. Takže podobné hádanky si můžete dávat i vy.